Pěkný pohyb míče, pěkný pohyb míče. Tu má pro balon. Dobrý náš, ty vole! Nebyl úspěšný. Zblokoval. 5 minut do konce první čtvrtiny. A dobře si teď... Tréninku. Tak, když jsme připravovali tady náš arzenál na přenos, tak jsme viděli trénovat Honzu a paralelu mu to podobně. Studovali na vysoké škole v Americe. Kupovali na palubovku. Takhle zkusí Lukáš. Jerick Harding za tři body. A teď si to nechal Kuba Šiřina úplně lehce vzít. Retino Basohan neměl průma tačka. Se to roli vidíme opravdu hodněkrát. Tak, Harding další trojka, ale... No tak to není dobrý tak optimálně ze strany Opavy. Bohužel tam docházelo k těm ztrátám, no a je tady... Další ztráta. Retin Obasova. Retin Obasova na jeho zdarovka na Martina Kříže. Rychlá kombinace Hayden Dalton pod košem za dva body. Samozřejmě, protože cítil jsem z Lukáše, že měl pod sebou trochu deku na sobě, pardon, protože párkrát Slavika. Byl velmi dobrý nájezd. Kuba Slavík. Jsme mohli vidět již v podzimních zápasech reprezentace, tehdy se český tým právě. Možná mohl být, ale bylo to posouzeno jako faul a další dva jednoduché body držet nakrátko, ale špatné je, že se my na ty koše hrozně nadřeme, když to celé Greenburg. Škoda, pěkně a oni to ještě stihli, bohužel dál tento stihl. Těžký nájezd, ale blíží tomu dvoucifernému náskoku. A jestli dál ten dá volnou trojku. Dobře tam letěl Kuba Šiřina bez míče. No a to je, o tom mluvím. Pak nám ještě oba jsou, to tak není. Opavští fanoušci nemají za zlé, horší by spíš bylo, kdybychom na hráčích viděli, že na, jak jsem říkal, netrefuje právě ty těžší trojky trošku dál za trojku. Hraje dvojičku zbíhajícího Cimrmana a ten z otočky ve vymezeném. A tady to vidíme, no, ty rychle protiútoky, ono nicméně, že si to opavští hráči více nehlídají, když letí efektní smeč. Teď trochu na sílu, ale jsou to dva body. Nicméně, čemu... Teď už Jerick Harding kouzí s míčem na hranici perimetru. Který se poprvé ukázal na palubovce. Kříž úplně volný. Už pomalu vypadá, že je vymalováno
když bych nechtěl zhazovat samozřejmě Františka Rilicha, ale jelikož je mladý nováček, tak to, že už nastoupil do utkání, trochu hovoří, ale kříž, no, to mohl dokonce zvedat. Ani nějak ohrožovat jeho zakončení, že to by to bylo asi zbytečné, ta Liza. Celkově již jeho sedmý bod v krátkém sledu. Jenže na to. Luboš Kovář a Pali zastřílel za tři body. Buští už nedohrávali, neohrožovali koš. A končí dnešní souboj a jak bys to, Ondro, komentoval? Tak já si myslím, že Opava podala poměrně dobrý výkon. Akorát v tom druhém.